Krásný den, startuje Express Hradce Králové a já jsem ráda, že jste si pustili televizi V1. Vánoce se blíží a technické služby už proto pro Hradec zajistily vánoční stromy. Letos budou dva. Velké náměstí bude zdobit jedle od dárkyně z Černožic a Masarykovo náměstí pro změnu smrk z tepilí z oblasti městských lesů. Pokácení vánočních stromů a jejich instalace proběhne tradičně první úterý před první adventní nedělí. Je proto potřeba počítat i s omezeným parkováním. To znamená, že letos to vychází na 23. listopadu. V souvislosti s tímto převozem prosím všechny řidiče, aby v případě, že potkají tu naši kolonu, tak aby co nejvíc dbali pokynů pracovníků technických služeb a doprovodných vozidel. Od poloviny října také technické služby připravují vánoční výzdobu po celém městě. Letos bude konkrétně na Velkém náměstí ještě více motivů než loni. Měla by být dokončena v podstatě nejdéle v předvečer rozsvěcení vánočního osvětlení, které bude první adventní neděli, kdy zároveň vlastně bude rozsvícen slavnostně vánoční strom na Velkém náměstí. Celá vánoční paráda vyjde na 700 tisíc korun. A teď jedna dobrá zpráva pro hradecké vodáky. Ti se dočkají nového zázemí. Starou kanoistickou loděnici na břehu řeky Orlice nahradí nová. Avizovaný plán posvětili zastupitelé. Nová vodácká stavba bude ocelová konstrukce s dřevěným obkladem. V jednom podlaží bude sklad lodí a ve druhém zázemí loděnice. Stará budova půjde k zemi, je totiž v havarijním stavu. Ta budova je stará 80 plus let. Je to dřevěný barák, který nemá žádnou izolaci a vlastně už nevyhovuje sebemenším podmínkám na sportování. Barák se začíná převažovat na jednu stranu. Sociální zařízení tam je veškerý žádný. Jednak dojde k demolici stávajících objektů, dojde tam, řeknu, k přivedení kanalizace. Na tom zásadě už VAK pracuje, že tam dobudovává kanalizaci a vodu. To, co si řeknu, žádá hygiena a následně tedy bude podle projektu vybudováno nové vodácké zázemí. Nová loděnice vyjde radnici na 30 milionů korun. Je možno použít dotační titul z agentury, z Národní sportovní agentury a vlastně můžeme krýt 70% způsobilých výdajů, což očekáváme, že bychom mohli dostat na dotacích asi kolem 20 milionů korun zpátky. Stavební práce začnou na přelomu jara a léta a koncem roku 2022 bude loděnice postavená. Základní umělecká škola Střezina se změní k nepoznání. Nejdřív nové parkoviště, teď rozsáhlá rekonstrukce. Nové tak budou i kanceláře, divadelní pavilon a pavilon klasické a populární hudby. Cena za rekonstrukci radnici příjemně překvapila. Z původních 88 milionů se totiž magistrátu podařilo vysoutěžit firmu za 76 milionů korun. Stavební práce začnou na přelomu roku. Byl vybrán zhotovitel, s kterým uzavřeme smlouvu na rekonstrukci stavebních objektů, s tím, že se dodací lhůta ve smlouvě navržená jsou 2 roky. Takže do 2 let by měly ty stavební objekty tak být hotové. Dojde k výstavbě tanečního sálu, ateliéru pro výtvarné umění, oprava střechy a podobně. Výtvarka, divadlo, tanec, hudba, to vše základní umělecká škola nabízí. Modernizace prostor posune výuku dětí ještě dál. A náš magazín je u konce. Mějte se krásně a za týden ve stejný čas se těším na viděnou.